Druhá otázka je, že jsi vlastně teďka si u nás na podporu zvolený hráč do měsíce března. Co bys si zkázal za Tak moc děkuji, to samozřejmě vážím. Doufám, že to tady bude pokračovat a že ta příští sezóna bude jako ten závěr. Dneska se určitě měl rozloučit vítězství, ten začátek, ta první třetina tomu asi napovídala, bylo to ještě dát na jednu bránu. Nepřipomínalo to ten zápas poslední Brně, když bylo podobné, tak Musím říct, že jo, že, ale je vidět, že je to trošku jako bezstarostnější hokej, že se hraje spíš nahoru dolů. Říkám, s tou koncovkou se nám to nepodařilo nějak zlomit, ale nakonec to bylo na naší straně, takže snad jsou spokojení diváci. dalo se říct, jestli si užívali tyhle dva poslední zápasy, než Šlomoval tam vypadali tady góly. Užívali těžko říct samozřejmě tím, jak vlastně, když jsme tady nevyhráli ten poslední zápas, tak ale Brno to úplně tak je pravda, že to z nás spadlo, že jsme se trošku museli motivovat samozřejmě na tu Boleslav. Je pravda, že Boleslav taky bylo z gólu, ale musím říct, že tam hrálo spousta mladých, takže ten dnešní zápas byl určitě lepší z obou stran. Věděli jste v poslední třetiny, že je potřeba na 12. pozici aspoň ten den? To ne, my jsme chtěli prostě vyhrát tak jako tak, i kdyby to pro nás třeba nic nemělo znamenat a jsme rádi hlavně kvůli lidem. Jak vidíte sezónu z vaší strany? Z mé strany, já doufám, že prostě budu zdravý, že se mi nestane to, co letos, protože jsem prvních 30 zápasů snad doma dobil. Opravdu sice hrajete, ale z toho hokej nemáte absolutně nic. Tak doufám, že se mi to bude vyhýbat, protože tolik zranění jsem neměl snad celou kariéru, takže doufám, že se od toho odrazíme, od tady toho závěru a doufám, že do toho vstoupíme příští rok líp a že to utáhneme. Dneska přijelo spousta lidí z Brna, ta atmosféra byla asi z obou stran velká. Pomohlo to určitě zápasu? Tak určitě, já si myslím, že každému hráči to pomůže, že sice tam nemusí být narváno do posledního místa, ale když ty lidi vytvoří takové kulisy, tak je to určitě příjemnější. Vítězná branka, bylo to přesně tak, jak jste chtěl? Podařilo se to udělat přesně tak? Tak jsme tam pár střel měli už předtím a jak jsme se bavili, tak i v těch prvních dvou třetinách byly šance, no, nikdy to nepadne a Paty to tam pěkně si hráli s Dohánem a vlastně mi to vracel na volej, takže jsme tam napálil a že tam konečně se něco spadlo, taky hodně. Teď se skončila sezóna, co bude následovat? Tak pojďme na večeři asi, zítra někdo půjde asi hodovat a úterý tady máme sraz nějaký, se s tou sezónou trošku učíme a zapalíme si věci, no a až nás volají, tak už tam